vás všechny. Dnes si ukážeme přímo rozbalování těchto reproduktorů od EMA Audio Studio Fil AV40. Kvalitní studiové reproduktory. Uvidíte sami. Tak, máme tady levej a pravý reproduktor a propagací kabel. Reproduktory se prodávají v páru, což je už velká výhoda, že nemusíte kupovat vlastně jeden a pak ještě druhý k tomu. Když se podíváme na ten hlavní reproduktor, tak máte zepředu kolečko na ovládání hlasitosti a z druhé strany je vstup na sluchátka a na aux. Druhý reproduktor nemá žádné ovládací prvky, ten je vlastně připojený k hlavnímu. A to tady zezadu. To jsou klasický normálně cvoky na pruženku, že připojíte kabel červený do červeného, černý do černého. To samé na tom druhém reproduktoru, to vám ukážu za chvilku. Tak vezmeme kabel. Červený na červený. A černý na černý. Jednoduchá instalace. Tak, teď ten hlavní reproduktor ze zadu. Já vám to ukážu zblízka, tady je tlačítko na zapínání a vypínání reproduktoru. Tadyhle pak jsou 6,3 mm jacky, na který prostě zapojíte kabely k propojení třeba audio interfejsu, zvukovky karty. A tadyhle ty dva slouží pak k propojení třeba k notebooku nebo k počítači. A tadyhle vlastně, jak vidíte, máte i ten červený a černý čudlík, přes který připojíte ty kabely, abyste propil oba repráky k sobě. Takže červený na červený a černý na černý. Hotovo. Tak a poslední kábel, který z toho vlastně vyčnívá, je do zásuvky klasicky. Pak co bych vám ještě mohl doporučit, záleží jak to budete zapojovat, jestli to máte stejně řešené jako já, máte to připojený k notebooku, tak vám doporučuji tady ten kábel, je to od značky Hamatushi, je pokrytej. To je síťka ze stříbra a je fakt kvalitní, nedá se vohnout, nedá se zlomit. A pozlacený koncovky. Máte vlastně banánky červený a černý, dáte červený na červený a černý dáte na ten bílej. Tak. A co vám zůstalo je 3,5 mm konektor, který buď to připojíte k telefonu, k tabletu a nebo k počítači. Tak to bylo pro dnešek všechno. Tady dole pak máte odkaz na Amazon, kde si je třeba můžete přímo zakoupit, anebo na Profi DJ, dávám tam obaly k dispozici. Potom nadále tady máte dole tlačítko na odběr kanálu, kdyby se vám to líbilo. Časem přijdou ještě další videa, další rozbalování, všechno hlavně co se týče studiové techniky. Nevím, co vám k tomu ještě říct, kdybyste měli nějaké otázky vy, tak dole napište komentář, není problém, já vám to zodpovím hnedka, co si toho všimnu. Pak tady na druhé straně někde tady dole by měla být palce nahoru dolů, uvidíte sami, byl bych rád za nějaký jakoby feedback, zpětnou vazbu, abych věděl. Děkuji.